Nazdar hovada, mrkneme na další gameplay. Tentokrát mrkneme na krátký gameplay z Areny Fénix, kde se hrálo TDMko a dobývání bodů. Díky moje blbosti jsme dorazili na akci o půl hodiny později. Dneska to bude krátký, protože se hrál cca dvě hoďky a pak nás chytla nedělní chcanec. A den předtím jsem byl na Warfieldu, takže už jsem to nechtěl moc hrotit a byl jsem takový celkem už dost unavený. Co se týče Fénixu Areny, mám ju rád, taky se semka rád vracím, protože kluci mají limitovaný hřiště na cca 70 hráčů, což je adekvátní počet na tohle hřiště. Občerstvení tady výborný, lidi jsou tady fajn, hrajou v klidu a nikdo se nehrotí. Prostě je to taková arena, kdyby na nedělní chill. Takže kdo tady ještě nebyl, určitě zkuste. Dalším bodem, co tady mají kluci, tak to je samozřejmě v obchod, kde si můžete zakoupit různé věci, co vašemu kvéru chybí. Ať už to jsou různé jako pružinky, hop-up, gumky, prostě úplně myšmaš všeho tady kluci mají. Tak jo, jdeme na to. Čum vole. Máme slevu z 35 na 25 korun za pivo. Je takový a pak tam je na tom lajka, modrý. Když vyhnete, když budu mít modrou pásku, tak se nám nahoru modrou. Červený, tak se nám budu modro. Nic těžkýho. Tak, takže modrý budou na Maringotku, červení budou na bombu. No, dáme si nějaký respawny po nějakým počtu lidí, dáme třeba 4 lidi. Takže 4 lidi budete na respawnu a odcházíte. Přijde někdo pátý, má smůlu, čeká na další lidi. Jo? Nějaký dotazy ohledně hry, čehokoliv? Jo, respawny. Teď jsem to řekl. Kde zase je, vole? Lajere! Co ti ještě chybí? Už to máš? Já jdu, pak to doženeš, vole. Seru na tebe. Co? 30? Ale jsem to většinou kradu na hřišti lidem, vždycky někdy obsah to zaberu a... Akorát můžeš se i full auto, ne? Trošku. Jenom tak jako lehoulečka, úplně. Porchon ty jeden. Co? Co to je? Oh, ty vole! Já se s tebe poseru brzo. Já vím. Ser se tam. Brzo to štípne. Ještě nic? Nejdeš ještě tak cípnem, vole, to je jedno. Au, pičo, se rozstřelím jak debil ještě. Ne? Jo? Můžu projít? Parchant. Znovu lépe. Dneska nemáš záložku? Ne, já jsem nestihl, jsem přijel až o 9. Jo? Mám. Rychle utíkej. To strašně štípe. Všechno do nohy, vole, do stehna. Čekal jsem, že to přijde. Ale mohlo to být ještě 2 minuty aspoň. Au. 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 Máš ho. Na to, že nevidím. Jsi jak Daredevil, ten taky, vole, chodil po slepu, vole. A jdeme, něho zmrda. Parchante. Kde seš? Pohoda. Hajzle. Vylez z mrde. Ale nevidím. Nespadl zásobník. Ha? Co? Jo. Jo. Zmrdí! Vylez! Vylez, zmrde! Vylez! Mám!
teda zbraň. Tady někde kalí vezmoli zase. Tohle nikdy nedělejte už i v terénu, protože nikdy nevíte, kdo může čekat v křoví a sem dáte si brýle, začnete máchat a někdo vás trefí do toho voka a máte památku na celý život. Ty vole, dost riskuješ teda, vole. Mávej rukou spíš, než bylo sundávání brýle. Mám? Jo, pojď, bylo to do vesty. A ty vole, to je zmrt. Ty jsi nahulila i mě. Já, jdu. Jenže mě nahulil náš teďka. Já dostal dozad. A to bylo od našeho, ne? Jo, to bylo to kluka. Oh, mám držku na hově. Dobrý. Jo, to já si tak občas poskočím takhle. Pán? My jsme to dotlačili tam, že pak mu dali, já jsem mu pokropil ksicht jednomu a zjistil jsem, že tam jsou další dva, tak jsme se stáhli. Srabe. Rád piju ho čaj zelený. Čajtý. No, čajtý, ano. Znáš nějaký dobrý způsob na dělání čaje? To zní rasisticky. Ne. Dělá režim. To jsem měla nejlepší. Já mám režim. Chudák, vole. Ten ještě tady ještě, moje chybí fakt, aby se někde zalezl, zařval Vietkong a začal tři lidi ve Vietkongu, vole. Nebo, vole. Já jsem si chtěl vzít tu ružovou čapku, vole. Normálně máš, vole, fakt, nemají vylez a Vietkong! Nebo skočím mu na záda. Pojď. Jdeme trunksi. Co tam město? Vladík vedoucí. Jo, já vás vedu na smrt, vole, možná tak, vole. Nevadí. Au, mám. Jo. Mám. První fér, já jsem se nedíval. Do obličeje, Mir. Teď. Co jsi dostal? Do kůlí jsem dostal. Na závěr, vole. Co? Na závěr, vole. Ne, nevím, že jsem si tyhle hodil do toho zbraně a tyhle jsem se fakt do kůlí zásobník. To je dobře. Pomůže, víš, já ti to jenom přeju, tady tyhle věci. Tak jo lidi, díky, že jste dokoukali do konce, dneska to bylo takový slabší, ale jak říkám, hráli jsme jenom nějaký dvě hoďky a pak bohužel přišel déšť a všechno. Mám tam potom naplánované nějaký další akce, ať to jsou nějaký takový pláckobitky, jako jsou ketky a tak dále. A pak tam mám jednoho bubáka, což je El Protector. Napište mi do komentáře, co by vás víc zajímalo, jestli ten Protector nebo spíš nějaký jednodenní akce. Nic, mějte se, zatím, čus.